Tak už jsem ready. Čus, pánové. Ahoj, ahoj. Tak vás vítám na dvouhodinovce Zaklínače. Tak. Jo, přepnou taky scénu, kruci, no. Chtěl by to nějaký fade in, fade out, sakra. Nevím, jestli to v tom střídání těch scén jde nějak jako nastavit. Tady tohleto, že to musím v jednom okamžiku tu hudbu prostě natvrdo zaseknout, to se mi úplně nelíbí. No. Koukám, že možná přesunout a jinam ten nápis Zaklínač. Hejda. Toto mám na hlas. Ne, princeznu, ne, už po druhý vidět nemusíme. Jednou stačilo, ne? Tak, pěkně. Pěkně, pěkně. Jo. Princezna mutovaná koloběžka. Jak vypadá zmutovaná koloběžka? Místo koleček má krychličky. To není ani alko a já už neumím pít. Místo koleček má drápy, vole. Jo. Tady můžu odpočívat, ne? Chtěl ses mě na něco zeptat? Aha. Zbohem. Zůstaň, kde seš. A jinak se na ní asi jezdí stejně. Když princezna dovolí. Co chceš? Pivo. Takový jako seš ty, tady mi neradí. Chtěl jsem pivo. Už došlo. Dobře, podívám se, jestli ještě něco není. Děkuji ti. Pij rychle, zavíráme. Ještě jednou a naštvu se, krčmáři. A to asi nechceš, že? Ne. Dobře. Postarám se o své a už mě víc neuvidíte. Co chceš? Chtěl bych připomenout tu naši domluvu, že co smrt, to změna dabingu. Nevím, jaké je teda v nabídce níž, ale uvidíme. Chceš sekerku? Chce sekerku. Díku, taky nepotřebuju. Už si četl, jo? Pokykaně, jo, do skladiště. Jen si to vem. Kniha Vaštovky četl jsem. Za to mi dá co? Asi nic, co? Kde vidím, kolik mi za to dá, za ty kraviny? Jo, já už se v tom nevyznám. Jo, on... Jo, to je skladiště. Já si myslel, že mu to prodávám, krucino, a ne, že tady mám nějakou truhlu u něj. Co chceš? Aha, tak nic, no.
Hledám někoho, kdo tady bydlel. Jo. Tady bydlel. Já to vlastně nemusím číst. Ale v noci chodí hosté do svých pokojů. V tom případě musíš přijít ráno, jestli si s nimi chceš promluvit. Rozhlédnu se kolem. Co chceš? Mám si nechat, jo? Jsem zaklínač. Fuj, u věčného ohně. Našla by se pro mě práce. U mě ne. Zeptej se velebného pána. Dobrá. Promluvím si s ním. Co chceš? Proč tak ponuře? Co to? Známe se snad, nebo co? S cizíma se nebavím. A za 5 orenů? Za 5 orenů znám i krále Foltesta. Nejhorší ze všeho je mor. Tolik lidí pomřelo a dlouho umírali v bolestech. Přes 3 měsíce bylo slyšet nářek. Nebýt velebného pána, všichni bychom se zbláznili. Není se co divit, že na cizí křivým okem koukáme. Nevíte, jaké to je, když rodina a všichni okolo na mor umírají. Velebný pán nás zachránil. Celý den jídla ani vody se nedotknul, k věčnému ohni se modlil a byl vyslyšen. Naložil nám pokání, abychom se hříchu zbavili a víru posílili. Nejdříve jsme od hříchu a nečistot vlastní domy očistili. Pak k nám promluvil Řka. Dobře jste učinili, že jste své domovy od hříchu očistili. Vím, že to nebylo lehké. Vím, že to byli vaši příbuzní. Ale věčný oheň na nás seslal zkázu jako trest za hříchy. Vy jste čistí, vy budete žít. A my uvěřili. Potom jsme na dvůr vyšli. Mráz byl nemilosrdný a my na kolinách kolem vesnice prošli jako pokání. Při 5 kapličkách modlili jsme se. A dalšího dne ve vsi bylo ticho, tichoučko, jako by všichni... Němčina bude fajn, v němčině se myslím zaklínač jmenuje D. Hexer, ne? Díky za to učinu. Nebo tak nějak. S Bohem. A na obtížnost mám to na střední, já tak nějak jako všechno hraju na střední. Taková... Ty hry tak jsou projektovaný, že jo, aby to na to bylo to. Já jsem jenom chtěl to, že k tomu jazyku nevím, jako který je v nabídce pod češtinou. Že to pojedem takhle jako směrem dolů a vždycky budem střídat po každý smrti. Máš pokoj. Pro tebe 5 orénů. Smrtku. Nové talenty. Jo, 6 kousků, OK. Japonština by byla cool, no. To by stálo za to slyšet. Stříbrný image zatím nemusím vylepšovat, když ho nemám, že jo? Tady to udělá spoustu zábavy. Určitě. A, můžu přeskočit, aha, cool. A tady pak taky něco přidáme. Proč ne? Dvojka neměla japonštinu. Já vím, že trojka, myslím, tehdy byla právě dost populární i v Japonsku. A tak uvidíme, no, jestli budeme tady ten tady ty jsi mě zachránil, vy? Tuto, no, pomáhal jsem si. Zajímalo by mě, co teď se mnou bude. Tady tohle ten twist, jestli budeme držet jako i do těch dalších dílů, tak si třeba dočkáme. Už nežije. No asi rozhodně. Sotva jsem je znal. Polk s tým tady není teďka, ten je tady jenom v noci, jo.
Jo, s tím jsem si měl asi taky pokecat, co? Kostičky? Ještě jsem nehrál kostičky. Vsadím se, že máš velký štěstí v kostkách. No, trochu hrát umím. Pane, já bych tě nepodvedl. Jde mi jen o čestnou hru. A proč zrovna se mnou? Risk je můj denní chleba. Bylo by mi ctí si s tebou zahrát. Jenže já mám kapsy prázdné, jak kovářské měchy. Hrával tu se mnou jeden lovec, ale už jsem ho chvíli neviděl. Určitě si ho obral, tak se nediv. Potrpěl si na vysoký sázky, ale kostky už ho od začátku neměly rády. Ale na dvojku určitě byl Zmiňáku taky český dubbing. Alespoň teda v krabicový verzi, myslím, ne? Tak. Dá se hraním v kostky vydělat na živobytí? Přijde na to, s kým hraješ. Ve Vizimě jsou sázky určitě vyšší. Kde ve Vizimě se dá hrát? Jestli jsi dost bohatý, zkus nový narakord. Nebo u chlupatýho medvěda, pokud na to máš nervy. Co to bylo za lovce? Nikdy jsem neviděl nikoho s takovou smůlou. Prohrál spoustu orénů. Na to pozor. Jen co skončí s milováním, vrátí se pro svý zlato. Myslím, že ne, pane. Kvůli dluhům se určitě musí držet stranou. Zbohem. Já to je to hráč, ale prostě hrát se mnou nebude. Bylinkář z Vizimy, jo. To je divný. Bestie zase udeřila. Říkají, že ne, samotná bestie, ale její přízraky. Zatracení psi. Říká se jim Margesti. Doufám, že nikdy žádného neuvidí. Já taky. Vítej. Buď zdrav. Nemohu se dostat se zbožím do města a přitom tam mám ženu a děti. Nemůžeš jít za nimi? Vizimské brány jsou kvůli moru zavřené. Pro obchod není nic horšího než epidemie. Holt, musíme čekat. Většina nemocných již zemřela. Pořád ale ještě řádí bestie a bandité. Můžu se tě na něco zeptat? Co je? A tady se dá prodávat. Pověz mi něco o tom moru. Je to nějaký druh Černého moru. Raději se vyhýbám všem, kteří jen trochu vypadají nemocně. Ty se nebojíš? Jsem vůči infekci imunní. Děda tvrdil to samé. A ty vředy, že prý byly jen obyčejné nežity. Budiš mu země lehká. Co je? Co víš o bestii? Slyšel jsem, že o ní mluvili jako o přízraku. Vždycky se z ničeho nic objeví a vraždí ty, co mají špatné svědomí. Zajímavé. U královských úředníků by ta potvora měla hody. Slouží jí ještě další duchové v podobě ohařů. Zeptám se místních. Co je? Jsou v podhradí nějací bandité. To si píš. Říkají si domobrana a vybírají úplatky. A možná se tu objevila i nějaká sekta z Vizimy. Nosí ti lidé znak salamandra? Nevím, nepotkal jsem je, ale velebný pán to bude vědět. Zeptám se ho. Co je? Tak jo, ukaž. Je knížky, ale chce. Škoda. Vítej. Buď zdrav. Ano, jsem trpaslík. Ne, nepodporuju, skojatel.
Ano, zaplatil jsem daně i úplatky. Mnohokrát. Dokonce i dneska. Uklidni se. Chci si jen promluvit. Uklidním se až v hrobě. Doufejme, že to nebude trvat dlouho. Tvůj pohřeb si nenechám ujít. Zajdi i na popravu. Jednou mě přinutili koukat, jak věší nějakého nečlověka. Bylo to fakt vtipné. Ne, lidi tady moc rádi nemají, že? A nikde v severních královstvích. Jeden vizimský úředník nedávno dostal pochvalu. Vynalezl zvláštní šibenici pro trpaslíky. Co na ní bylo tak zvláštního? Nic, ale z ušetřeného dřeva se dá vyrobit spousta jiných věcí. Můžu se tě na něco zeptat? Poslouchám. Kdo jsou Skojatel? Bojují za práva nelidí. Skojatel znamená elfsky beberky. Mají na čepicích beberčí chvosty. Jsou v okolí nějaké beberky. Chceš mě nachytat nebo co? Neodpovím. Musím říct, že se necítím třikrát komfortní z toho, jak se v českém jazyce projevuje trpasičí dialekt. U Warhammeru jsem z toho takový hodně nesvůj. Je to v podstatě takový hantec. Mě to vždycky jako v knížkách mě to sedělo, ale třeba v Zaklínači jsem s tím měl problém, protože tam to daboval evidentně jako ti lidi, co dabovali ty trpaslíky, tak byli Pražáci a když jakoby předčítali ten moravský dubbing, tak mě to sralo docela. Proč místní lidé pronásledují nelidi? To je stejné, jako by se stal, proč chodí liška do kurníku. Prostě to tak je. Lidi trpaslíky a elfy vždycky nenáviděli. Nerozumím. Tak zajdi za tím Parchantem Brogem. Já se o tom s cizinci bavit nebudu. To chápu. Poslouchám. Pojďme si promluvit o zbraních. Dones mi 3 různé rudy a já ti vykovám skvělý ocelový meč. Podívám se po těch rudách. Ještě jedna věc. Za 35 orénů ti prodám tenhle skvělý tuk na meče. Není to úplně legální, ale já ty peníze fakt potřebuju. A teď ne. Nemám zájem. Poslouchám. Teď já mám nějakých 7 pětek akorát. Krát ukáž. A ne, ten umí jenom, neumím překovávat. Jo. Tak. Já chápu, že to nebude úplně vončo, ale přece jenom jsou to nějaký prachy. Tak. Měli bychom radši dávat pozor. Armádě je těžká služba. Ne, kožička. To není Echinops. Nemůžu sbírat ještě. Bych chtěl těch 600, abych si mohl koupit ty knížky. Kam se zaběhl ten ořech? Šel se schovat do boudy? Okej. Okay. Já si myslím, že už by to jako nebylo ono, no. Ale jako... Je ohniště je cool. Ten děj by tam šel nějak dostat, no, ale tu hru jako takovou... Aby to fungovalo stejně, bys tam jako nenakopal, no.
Abigail, Pipta. OK, tak já se kouknu kam teďka zhruba. A jo, výuka to nemusím zrovna vůbec asi řešit. A nebudu to odklepávat všechno. Tak. Já ji nebudu upalovat. Všichni to jsou kokoti v té vesnici. Nebudu upalovat jednu ženskou, aby měli radost. Když taky nemá úplně jako čistý svědomí, ale kdo z té vesnice tam má? OK, magister. Promluvit si se strážným. Velebnej pán. Zase velebníček. 10 bargestí chlebek pro Abigail. Odměna za utopence. A tak jako máš tam kupce, který pro majetek zabil svého bráchu a já už si tam nepamatuju ty ostatní všechny kretény, ale to... To je morovej dům. Nauč mě zabíjet! To je zlé, že tolik prší. Známe se? Možná. Neměl dva bráchy. O tom jsem nikdy neslyšel, ačkoliv je to možné. Zejdi za tou malou medičkou, třeba ti pomůže. Šaní mi... Škoda. Jasně, už si vzpomínám. Geralt z Rivie. Najal jsem tě v Novigradu, aby zbavil mé skladiště Garkainů. Když to říkáš. Neměl jsem dost peněz, ale stejně si mi pomohl. Tak to jsem asi měl dobročinnou náladu. Mým obchodům se daří, takže ti mohu ten dluh splatit. Peníze by se hodily. Tady máš 100 orénů. OK. Je zázvorovej. Tak to jsem si pamatoval špatně, že tady v těch opuštěných chatrčích byla salamandra. Ne, rudý šátek, ten se může někomu hodit. Tak nejdu teďka, nejdu zpátky, OK. A pan Lovecký. Vítej, zaklínači. Jsem místní... Jo, oni mají dobrý hlášky, ty smradi tam. To jako rozhodně, no. Divíš se, odkud tě znám. A ne. Ve trojice třeba byli jako no, celkem nevadí. Super. Co potřebuješ? Ty jako říkánky a podobně. Prozradíš mi, kolik ti platí za utopence? Ne, jo, ten, je to mé obchodní tajemství. Ten je ono. Dej pokoj, děláme přece stejnou práci. No, zdá. To je solidní výpitek. Kolik tedy? To je různé, ale průměrně tak 80 orénů. Já to věděl. Hned jsem tušil, že s těmi cenami není něco v pořádku. Klid, zaklínači. Takový pokrok. Jen zastaralí zaklínači ještě pracují za almužnu. A ještě mi nadávají do mutantů. Jaká práce, taková mzda. Co s tím chtěl říct? Ale nic. Hledám nějakou práci pro zaklínače. No, když už jsi tady, povídá se, že na břehu jezera řádí nějaká příšera a požírá sedláky, kteří se vracejí pozdě domů.
Možná se v kryptě usídlil ghoul. Nejdřív mi řekni, kolik za to dostanu. Vy zaklínači neděláte nic zadarmo, co? Zap tu potvoru, dones mi důkaz a já tě štědře odměním. Můžeš mi trochu popsat tu obludu od jezera? Vím jen to, že loví v noci u jezera a zabíjí lidi. Jak ta příšera z krypty vypadá? Řekl bych, že to bude obyčejný ghoul, ale kdo ví. Podívej se sám. S Bohem. Mhm. Já myslím, že jako dělat takový geniální jako zpravodajský svodky, že musel dělat u nějaký jako vizimský tajný služby. Vůbec bych se nedivil, kdyby měl jako něco společného s Dijkstrou, ten pán, i když ten je z Red Dan je. Ty já si to, myslím, že jo. Hovno. Nemáš se kam schovat a až tě bez tyje najde, zemřeš. Můj táta má větší meč než ty. Můj pes vykašlává krev. Okay. Nemáš se kam schovat a až tě bez tyje najde, zemřeš. Tuhle hru nehraju. Udělám si prdel z toho trpasličího kováře. Naseru mu do měchu. Zabij mého strýčka, je zlý. Lidi jsou z té bestie vystrašení, až se uchcávají. Taková nuda. Zamčeno. Blbá hra. Haleme se. Říkal, že mu nasere do měchů. Aha. Fair enough. Já jako... Jak já bych to mohl nějak jako rozporovat, že jo? Tam je nějaká trhlina. Ani nevím, co s tím mám dělat už. A tady je mrtvolák. Je tam má tulipánky. To můžu dát jedný vesní šance a vysloužit si jako další kartičku. Dostali jsme vůbec jako od Tris kartičku. A jo, dostali. Mhm, s kočičkou. Cool. A to je pravda. S fouknutou. OK. Provést rituál magie. Já bonusík, OK. Proč ne? Tady mi to dal ten rituál magie, moc znamení plus 100% na 4 hoďky. Ej, ne, takhle. Nemůžu sbírat byliny. A tady je místo moci. OK. A tak já jsem náhodou trefil k té kryptě, jo. Jo, to je zase art. Tak to si nic jiného neodemknu teďka.
Sakra. Je to ta krypta, nebo co je to za tu za jeskyni? Musí odběhnout trošku dál, ty jo. Je to jenom nějaká jeskyně. Jo, to je jeskyně, ve který pak bude ta... Tam teďka asi koukat nemusím, co? Nebo jen tak? Tak je to zadarmo, že vstupní tam nevybírají, tak proč bych se nekouknul? Tak... Jo. Jsem si potom, jako jak jsem se podíval na tu jeskyni podruhý, tak jsem si vybavil tu scénu, jak ona stojí nahoře. S Geraltem a nadávají těm vesničanům. Hudba. Ne. OK. Jako nic zajímavého tady, no. Tak stejně je vždycky jako první priorita pořádně si proběhnout level. Tady to teda máme. A tamhle je krypta. Když jsem dělal Geralta, co nesnáší čardějky, tak se mi upálil. Jen řekl, že na ní kašlu a strys jsem to vzdal a obtáhl ve trojici aspoň šany. Šany můžeš obtáhnout i v jedničce. Já jsem to v jednom průchodu udělal prostě šany, trys, Yennefer a šlo to úplně v pohodě. Jako jednička, dvojka, trojka a... A ve trojice už jsem byl hodnej, no. Tam už byla Yennefer. Kolik je ví? Šestka a pětka. Sežere tě hnedka. Můj táta má větší meč než ty. Tak ať si narve do prdele. Ještě ne. Abigail prodává mast na břehu. Kuřata umírají na mor jako mouchy. Ta kurevská čarodějnice po mně kouká. Jistě. Pošla mi poslední kráva. Mor nešetří ani zvířata. Že by? První vlídná slova, která jsem tady slyšel. Mám ráda pocestné. Jeden mi kdysi přinesl květy. Je to ono. Jo. Když jsem naposledy dostala tulipány, řekl mi můj milovaný, že jsem nejkrásnější. Připadám ti přitažlivá? Pojďme najít nějaké místo, které se bude ke tvé kráse víc hodit. Jo, další kartička. Já doufám, že za ty kartičky nedostanu Twitch ban, teda. Nachbitov, OK. Snad ne, ale znáš Amíky. Přece jenom tam jsou odhalený bradavky a to. Když já mám vlastně pro dospělý. No i tak. Abigail prodává mast na břehu. Jo, OK. Na tvém místě bych se s tou zbraní předstrážil. Moje staré. No.
Tak ze spoda, tak ho obejdu potom vrchem asi. Stůj ty, no co jsi vlastně zač? Jsem zaklínač. A my jsme domobrana. Tak já půjdu. Musíme se podívat, zda nejsi nemocný. Mám imunitu. O imunitě nic nevíme. Musíme tě zkontrolovat. Tak co? Vypadáš divně, ale zdravě. Pokračuj. Tak s Bohem. Ale, trojčata. Radši nechci vědět, odkud stákařka bere to maso. Nikdo tě poslal na Oda? Já říkala, že zlí boháči nakonec vždycky skončí špatně. Mluvili o tobě lidé u chrámu. Až vyrostu, budu baránka. To jsi ty? Místo držící stáhl hlídky do města a banditi si začali víc troufat. Jestli hledáš Harena Broga, najdeš ho v domě nad řekou. Zhyň, zmiz! Ať tě sežehne věčný oheň, synu pekel! Klid, otče. Chci si jen promluvit. Není o čem. Ale je, hledám salamandru. Prý se tady občas objeví. Kvůli tobě nás zabijí, odejdi! Dokážu se odvděčit. Co máš na mysli? Prý máte problémy s bestií. Potom ti nic není. Jsem zaklínač, mohl bych vám pomoct. Nedávno tu byl další zaklínač. Jmenoval se tuším Berengar. Slíbil, že bestii zabije. Ale jakmile ji uslyšel, vzal nohy na ramena. Tomu se mi nechce věřit, ale já nejsem Berengar. Pokud chceš, abych uvěřil v tvé dobré úmysly, musíš zanést lidem světlo věčného ohně. V okolí vsi se nachází 5 různých kapliček. Snad si nemyslíš, že oheň bestii odstraší. Tohle není nějaký obyčejný zatoulaný pes. Věčný oheň, nevěřící! Samozřejmě, že bestii odstraší, jelikož bylo řečeno. Ačkoliv jeho duši mrak temnot halí a obličej hrozivý má, nesuď ho rychle, neboť v noc nebezpečí plamen ponese. A ještě pouze v záři věčného ohně nalezneš bezpečí. Dobrá, ale bude to stát 100 orénů. Dobrá, ale pamatuj, v noci musí věčný oheň zářit ve všech 5 kapličkách. Slyšel jsem, že církev věčného ohně platí za zabíjení utopenců. Ovšem, pokud to dokážeš prokázat. Vrátím se s důkazem. Pospěš si! Do podhradí přede mnou zrazil jiný zaklínač, nějaký Berengar. Slíbil, že zabije bestii, ale vzal do zaječích a zůstal po něm jenom špatná reputace. Chtěl bych ho najít a promluvit si s ním, možná by něco věděl o těch ukradených tajemstvích. Vím jistě, že se nějak dostal do města. Zkusím najít Berengara a zjistit pravdu o jeho stycích se salamandrou. OK. Ty jsi zaklínač? Jak to víš? Nedávno jsem někoho podobného viděla a zeptala jsem se na něj velebníčka. Nevím, jak se jmenoval, ale chtěl se dostat do města. Podařilo se mu do vizi mi dostat. Nevím, byl za velebným pánem, možná žádal o pomoc. Víš o něm něco víc? Nic, co bych už neřekla. Tak mi pověs něco jiného. To maso vypadá divně.
Přišel zčichat nebo nakupovat. Odkud je? Do toho ti nic není. Jestli nechceš, uhni dalším. Nezdá se, že by tady stála fronta. Radši ne teda. Tak. Za starým známým. Co to děláš tomu trpaslíkovi? Je to nečlověk, oholí nebo plnovou, zce ti do toho. Radši o to vypadni. Bratříčkuješ se s nelidmi, co? Schovej zbraň, nebo přijdeš k úhoni. Zapte toho proměněnce. Řekli jste si o to. Tak to byla rychlovka. Díky, že jsi to vyřídil s těma psama. Moment. Geralte, to jsi ty? Fuj, do psí mateři. Stalo se něco. Nevypadáš nejlíp. Zranili tě. Typický zaklínač. Chcípne si, oživne, 5 let ho nikdo nevidí a pak se přijde ptát, jestli sada co nestalo. Kdo jsi? Jsi ožralý, lebo co? Hen, to jsem já, tvoj kámoš, Zoltán Čivej. Kde jsi byl celou tu dobu? To nemůžu říct. Neboj se, kámoško, Zoltánovi Čivejovi ničeho vysvětlovat nemusíš. Prostě tě rád vidím. Nerozumíš tomu, ztratil jsem paměť. Pamatuji si jen pár posledních týdnů. Víš co, Geralte? Napijem se jako za starých časů. Vypadáš, že tě něco žere. Moj kámoš se tu mal so mnou potkať. Ale nikdy nedorazil. Možná má problémy. Nedivil by som sa. Dal se k veverkám a dělal kšefty s havekáry. Veverky a havekáři. Veverky jsou nelidi. Co si myslejí, že šisování spoza stromů jim zaručí rovnost. Havekáry jsou handlíři, co jim prodávají zbraně. Aha. Nejsem tu vítaný. Říká se, že zamor a besty možou nelidi. Našel by som si svého kámoša sám, keby to bylo jinak. Když něco zjistím, dám ti vědět. Díky, kamaráde. Jak je? Znáš mě, snažím se o vizimně rozjet kšeft s věcma z Mahakamu. Nic víc. A mimo to na mě tlačí Breckenrixové, chápeš? Breckenrixové? Mám si zobrat Eudoru Breckenrixovou. Ale můj budoucí tchán je až moc materiálově zaměřený. Šachta společný záměr. Kde jsem po válce pracoval, se ukázala být úplně na huby. Ne, časy jsou skurvené. Řekni mi o těch veverkách něco víc. Jsou to nelidský usmrkanci, nakrmení romantickými pohádkami. Pozvedli zbraně, aby se za ty svoje ideály porvali. Za války s Nilfgaardem. Jich emir zneužíval, aby v týle jeho nepřátel bordel dělali. Musím jít. Promluvíme si později.
OK, kostičky mám. A? Co teď? Jo. A vyhodit to můžu? A můžu. OK. Už nebudu potřebovat, to jsem přečetl všechno, že jo? Jo. To se taky možná prodá docela dobře tý. Abych já se pamatuju, že nějaký ty zaklínačské knížky a tyhle ty krávoviny, že se jí dali jako prodat. Co za nějaký peníze. Já možná udělám teďka ten úkol s těma veverkama. To by asi šlo. To je myslím ten parchant. Vítám tě. Co si zač? Haren Brock, obchodník a zprostředkovatel. Co tě k nám přivádí, zaklínači? To záleží na tom, co můžeš nabídnout. Posílá tě velebný pán? Ne. Cizince tu nevidíme rádi. Odpal! A? OK. Aha. Tak to... Že by mě velebnej pak dal nějaký to, jakoby jejich znamení, ne? Mě pak dá vlastně. Já vím, že tady ten kreten je aj jeden jakoby z... A nebo šampion v kostkách, to je tady v téhle lokaci, myslím, ne? OK. Růžové víno z metiny. Dobře. Asi bych měl ty věci někde. Vidíš, sekera si vždycky najde cestu. Tak se prodá za 40, že jo? Za 40 měďáků, nebo co to je? No jo, ale komu ji prodám tady, kruci, no? Co si o sobě myslí? Už mám nějak moc krámů. Tady ohniště není. Já si pamatuju, jak jsem to hrál poprvé a byl jsem z té grafiky jako unešenej. Když jako v tu dobu je fakt, že byly aj jiný hry, hlavně teda jako first person hry vypadaly jako i líp, ale stejně to má jako to svoje kouzlo. Tam za těma kreténama nejdu, to je úplně zbytečný. Nebo?
Mikul. Jo, to je taky známá firma. Parchant. Halt, co? Jak co? Halt, co? Chci vejít do města. Do města nende vejít bojetá, jak se to, karanténa. Jak dlouho bude ta karanténa trvat? Velitel asi ví, já ne. A velitel sedí uvnitř, že jo? Karanténa se týká všech bez výjimky? Nevím. Už si někoho pustil dovnitř? Když má glejt a ukáže, tak pouštím. Promluvíme si. Ví velebné, že jsi tady? Cože? Cizinci tady nejsou vítaní. Odejdi. Tak určitě jako to. Je, taky mně přijde hloupost, když máš nějaký příběhový hry, tak přeskakovat ty starší díly jenom protože nevypadají třeba úplně stoprocentně. Já třeba jako, co se týče starších her, tak já mám jako tu toleranci postavenou jako docela dost to. Docela dost vstřícně k těm starším titulům. Tak. Já se jenom hele musím odskočit, jo? Já se chvilku jsem zpátky. Já to pak dopovím. Ale u Motoráka v podcastu byl teď nějaký borec a extrémně zajímalo, že s těma dětma aktivně hraje hry, ale jede to od 8 bitovek, pak 16 bitovky a prostě se prokousávají postupně až k dnešním to je ačkovým hrám, to mě fakt zaujalo. To je z ní hodně cool, no. Je fakt, že to něco podobného říkal i myslím Martin Bach v nějakém podcastu. On je fakt, že ty děcka, když za čerstva přijdou jako vyloženě k těm jako starším hrám, tak jim je to víceméně jedno, že jo?
když nepřijdou hnedka jako k Minecraftu a k něčemu podobnému. Jo, přesně to jsem si myslel, no. Ale je fakt, že třeba to vidím i na Alexovi, že ho zajímají hry, o kterých já bych jako spíš prošel obloukem, protože vzhledem k tomu, vzhledem k té indie produkci, je toho jakoby je strašně moc těch menších her, který mají třeba akorát jako zajímavý nějaký nápad, jednu, dvě mechaniky třeba a jeho to prostě láká to hrát. A já už si řeknu jako, že je to třeba pro mě málo nebo takhle a tu indie produkci většinou jako to nechávám bejt. Když jsem tam taky jako u něčeho vykysnu, no. Když jako to, ne, moc často ne, no. Naposledy to snad jako nejvíc bylo Hotline Miami. Mě to bavilo, to. Ten tam, že myslíš tady, uvízl u stolu, no. Ale zajímavě teda. Jak má tu sesli má nakloněnou hlavu otočenou jako nahoru. Tomu jako vyložení někdo zakroutil krkem, že jo? No. Žádný Stepson nebyl to. Po ruce. Tady to mě vždycky fascinovalo, tyhle cedle, to za zmetka. taková fantasy příšerka, ty vole. Koho to napadlo, jako vymyslet do té hry něco takovýhodle? To vypadá, jako kdyby to uteklo, já nevím, z nějakého JRPG nebo z něčeho takového. Nedá, no. Tady je další kaplička. Tak co? Nejdřív k Abigail a potom do krypty. Asi bych to tak viděl, ne? Bohové, dejte mi trpělivost. Kvůli té zatracené nákaze nás nechtějí pustit do vizimy. No, ono je to dobrý, jako ty utopence třeba jinak neuděláš. Samozřejmě ten quest s těma kapličkama jako taky nemyslím. Co to je za zelený ten? Pár. Bolí mě břicho, ta prokletá čarodějnice. Bolí mě břicho, ta prokletá čarodějnice. Počkej, mě spíš zajímá tady tohle. Co to je? Ne, nemám pro tebe práci. Je to nějaký lokální zelený déšť, jo? What? Asi ono. Čerstvé. Řadil tady mor. Čerstvé zelí. Vladimír.
A ten den nějaký počasí asi. Ty mraky jsou nějak jako nízko. Nejdřív to tady vezmu a pak to prodám. Sakra. Úvod do magie. Annabel Redwind. Magie s tělesněním chaosu. Klíčem, který otvírá zakázané dveře k nočním můrám. K moci čistého zla. Schopného zničit celé světy. Ještě pořád se magie nebojíš? Pořád ji chceš skrotit, ovládnout? Věz, že magie je talentem poskytnutým pouze nemnohým vyvoleným. Objevila jsi v sobě tento talent? Chceš čerpat z tohoto zřídla? Věz tedy, že tě čekají léta těžkých studií. Musíš získat rozsáhlé vědomosti a neustále cvičit svou mysl. Tvůrčí magie to nejsou zaklínačská znamení nebo jarmareční triky. Magie je umění. Až opanuješ umění, získáš vládu nad ohněm, vodou, zemí i vzduchem. Vládu nad lidskou myslí. A vládu nad sebou. Je dobře. Tady sežeru. Tak a budu mít místo. Sice to úplně nepotřebuju, ale já chci lůj. Něco ty tady? To je ale velký meč. Docela věrně udělaná panenka. Připomíná muži. K čemu asi je? Zaklínač? Vítám tě. Co se mu stalo? Spousta zákazníků to tu na mě zkouší. Myslí si, že jsem děvka, jenže já jsem čarodějka. Budu si to pamatovat. Ale neboj, nejsem úplně zlá. I hříšnice se může polepšit. OK. Dobře. Co chceš? Našel jsem tvůj dopis. Máš ty lepky Bargestu? Ještě ne. Tak si pospěš. Ježišmarja, počkej. Co děláš, kam jdeš? Co chceš? Můžu se tě na něco zeptat. Jen se ptej. Vidím, že se o Alvina staráš. Myslíš, že bych opustila sirotka? A kromě toho má talent. Co tím myslíš? Má takovou moc, že ji skoro nezvládá. Dala jsem mu na noc nějaké bylinky, takže prozatím spí dobře. Máš charakter. Jen málo kdo by dobrovolně živil další hladový krk. Blíží se zima a když budu mít hlad, no jo, dám si ho to víš. To je pejsek a ten je rostomilej. Mohla bych mít 10 jejich hlav? Každý z nás a pak řekni ne, jako. Teď je to zrska. To je jako pro mě jako bonus plus 3 k charizmě. Můžu se tě na něco zeptat. Jen se ptej. Porazí tvoje magie i přízračné psy. Tvůj meč na ně nestačí? Slyšela jsem, že zaklínači nosí dva meče. Stříbrný na nestvůry a ocelový na lidi. Oba jsou na nestvůry, jenže mě bohužel ten stříbrný chybí. Můžu ti vyrobit jednu mast. Když jí potřeš meč, bude v boji mnohem účinnější. I proti přízrakům. Formule stojí 30 orénů. OK, už mám 30 orénů. Prodávám různé ingredience. Najezanskou sůl, ginackou kyselinu, vinný kámen, sádlo. Díky. Místo najezanských solí můžeš použít okvětní lístky čemeřice. Tak. Co bych jí mohl prodat? Sakra. nope. To se všechno jako může hodit tady ty krávoviny, ale... Kniha. Ani ty knížky teda nemůžu prodat.
No jsem právě ukradl lůj, který můžu vytvořit jako, použít jako základ na, na ten potěr na meč. Tyvo, tak co tady ještě vyhodím? Hele, druhý prsten. Zlatý prsten s diamantem. Ty na nějaký prsten se, na prsten se dala tady taky utáhnout nějaká paní, ale já už se nepamatuju, která. Sakra. To abych si na ty obrázky jako otevřel návod, nebo co? Jo. Tak jdu teda do té kopky. Že bych nejdřív prodal v hospodě nesmysly. Tak co mám tady jako za questy? Utopenci gulové. Gula můžu udělat teďka na utopence, bych se mohl, musel vyspat na bargesty taky. Zaklínačské tajemství. No, zkus získat důvěru, to musím splnit nějaký questy. O tom jsem mluvil. Ještě jsem ho měl asi naťuknout víc. Pět kapliček. Hra v kostky. Možná za tím hráčem do hospody. Je fakt, že já tam teďka půjdu úplně zbytečně, protože já nemám v inventáři žádný místo. Dobře, takhle, jo, rovně do hostince. Nazdar, gordiáku. Je to znělo skoro jako koudiáku. Pardon. Přesně on. Tak. To je trpaslík, tak bude to sice taky stereotypní, ale trpaslík tak určitě chce sekeru. Tady máš. Tak. Tak zapádil, ne? Dobrý. Cool. Poražáci forever. Možná bych si nějaký jídlo měl ještě nechat. Co pak, Gordy? Geralte. Zajímavé.
Tak se napijem, no. Ještě nestačilo? Nebo jdu radši ne, co? Také se čistí inventář. Fuck. Ty vole, to je smršť. Možná přechlastal nějak starý Geralt. Lehké to nebylo. Cholera, a to jsem na tenhle šutr kedysi přísahal, že nějak žádný člověk nikdy nepřechlastce. Diamant, to nemůžu. Já tam vidím nějakou malou ikonku ručičky teda, ano. Ano, kurva, to je věc cti. Diamant, OK. Jsem si vychlastal diamant. Optima mater, kapka roztoku rtuti. Omlouvám se, zamyslel jsem se. Buď zdrav. Vítám tě. Já jsem Kokstín, alchymista. Divný? Geralt z Rivie. Teďka u toho druhého tak vidím to, že máš tam brýle přidaný, ne? Zkoumání tvého organismu? Na to bys neměl. Okázal jsi vědě velkou službu. Rozumím. I když jsem si tedy myslel, že si cených vědeckých poznatků vážíš víc. Já to vidím teda, jak tady na notebooku, kde mám puštěný vlastně v prohlížeči Alexův účet, na kterým koukám, jakoby, abych to viděl, jak to vypadá. A vidím to tady i v OBSku změněný. To máš nějaký rozbitý prohlížeč. Dobře, omlouvám se. Já vidíš to jenom na jednom. Aha. Nevím. K čemu potřebuješ krev ghoula? Máš jí? Jestli nějakou seženu, přinesu ti. Pospěš si, prosím. To neříkej, to neříkej, tak se neskazuj, jsi výjimečný. Jsi výjimečný. Ne, tak. Prostě hrát nebudu. Nemám ani vendě, snad nikdy jin. Dobrá příležitost, jak se zahojit. Už jsem to zkusil, na to jsem taky šval. Král Foltes zase zvednul psa. To nevěstí nic dobrého. Já trošku jsem se zlil s tím, se Zoltanem. Vážím si těch, co umějí riskovat. Dá se hraním v kostky vydělat na živobytí? Přijde na to, s kým hraješ. Ve Vizimě jsou sázky určitě vyšší. Kde ve Vizimě se dá hrát? Jestli jsi dost bohatý, zkus jo, nový narad. Začátek. Nebo u chlupatýho medvěda, pokud na to skoro úplný dokonce, jenom pár hodin od toho. Tady ty vole, tak ne, tady se nehraje, nebo co? Odvaha došla. Ne, musí tam dolů, on nemůže mluvit přes bar, ty vole. Ty seš jelí toho. Co chceš? Našel jsem tyhle divné trpasličí kostky. Pane zaklínač, vypadám snad na někoho, kdo by si jako děcko s kostkami bavil a hrál. Ne, ale krčmáři hodně viděli a slyšeli. A tenhle slyšel, že se Zoltán Čivej nečlověk o kostkách furt vybavuje. Poctivým hostům pokoj nedá. Díky. Co chceš? Já ani ne, já jsem slušnej kluk. Máš pokoj. Pro tebe 5 orénů. Já zatím ne, ještě se z toho nebudu vyspávat. Jsem opilej, takže mi to určitě spoustě jde, tak jdu udělat to dojem na ženy. Co si dáš? Teď nic, díky. Ale mohla bys mi chvíli dělat společnost. Ani náhodou. Jsem v práci a jsem slušná holka. V tom případě si prosím pivo. Tady máš, krasavče. Ej. Tak.
Tady ty pivka ji prodám. Na výrobu lektvaru se stejně hodí, akorát tvrdej, pořádně myslím. Slivovice, to je cool. To bych si teda nechal. Tak. Zoltán hraje kostky, jo? Zoltáne! Kam zapad? Kam Zoltán? Dneska se asi neodhodlá nikdo. Není možná, přechlastal mě starý Geralt. Konečně někdo rozumí. A kdo si... Stefan, že to poznáš. Lívordin Kupec. Mám takové tušení, že pro mě budeš mít nějakou práci. Bohužel. V jeskyni pod Vizimskými hradbami totiž zmizel můj přítel. Myslíš, že je mrtvý? Nevím. Zaplatím ti 200 orénů, když ho zachráníš, nebo aspoň slušně pohřbíš. Souhlasíš? Platí. Můj přítel se chtěl dostat do Vizimy, přestože je vyhlášena karanténa. Proč šel zrovna do jeskyně? Slyšeli jsme, že se tudy do Vizimy pašuje zboží. Udělám, co budu moci. Můj přítel už se s obludami několikrát utkal. Pokud je mrtvý, znamená to, že nám hrozí nebezpečí. Jasně, jasně. No, vše v pohodě. Relativně. 16.30. Já tady budu muset počkat, sakra, přece jenom. Nebo bych tady mohl ještě pijanat a... A tam se to ještě nevystřízlí, jo, co? Není možná. Ten je furt sťatej. OK. No, tak tu bude 5 orénů, ty. Co chceš? Fišatá bramboro. Ne, skladiště ne. Co chceš? Máš pokoj. Pro tebe 5 ore. Vesna tady už není. Tak. Cool. Takže to já ji půjdu zachránit. Jakože náhodou. Měli bychom radši dávat pozor. Měl ses vstát dobrovolně. Ne, to prdele. Tak ne, no. Sakra, to jsem se uklik. Trošičku. Upsík. Jsem mu trošku přetáhl mečem, no. Číslo 2. Ne, to je neodpustitelné. Lepka Bargesta. Slečna Vesna má nezvodnost. Od trochu drsný.
Ty jsi nějak divoká. Jen přes mou mrtvol. Co si o sobě se nemůžu dočkat. Pomoc! Zaklínači! Děj do hajzlu, tady nejsou žádný potvory. Na souboj se zaklínačem nemáš koule, co? Drž hubu, děvko, já ti ukážu, jak vypadají pořádný koule. Ach jo, některý ty ksichty se fakt nepovedly. Jenže ty o ně brzo přijdeš. No, pošlu tě do hrobu. Jak moc si drsnej? Ne, skupinovej radši ne, prosím, to bych rozsekla i ve snu. Já jich si přiříznu až potom. Tak, hej. Pomůžeš mi? Musím se dostat domů. Samozřejmě. Domů babičce. Temerská železná sekera. Tyve, kdo by to byl řekl? Ale palici nemůžu, jo? Sakra, neměl bych si radši vzít palici. Těžká palice. OK, to jsem dobře ověšený teďka. Kde má tu bábrlinu? Vesný dům tady. Je, ne? Jo. Cože? Krucí písek? Tak vytáhni ten. Viděli to. Skupinovej ne, do prdele. Měl bych si pospíšit. Nevím, není vidět měsíc. Ne, zase nová cesta. Sakra. Jo, aha, tak to jsem to moc daleko neušel teda. Tak. No to kašlu prostě. Jdeš? Pojď, nebo zemřeš. A do města jsem se ještě nedostal, to je fakt jako dost časný začátek. Teďka furt ještě. Kartičky mám, myslím, akorát Tris a tady jednu vesničanku. Už jsou pryč.
A jo, tady dáme světlíško. Je, už je tady zmetek. Je tamhle ještě jedna. A tady se objevují další, když jsem dal světlíčko. Jak to nefunguje velebnímu pánovi? No nic, ači dál. Pojď, ne, neflákej se. Tak. Klikáme idiot a nic. Dobře. Přišli. Něco je ovládalo. Už tam skoro jsme. A sakra. To je úplně vypadá nejzdravějc, co? Už 10 mám. Krucinál. No utíkej, utíkej. Nechtěla bych ji vyděsit. Co by ji mohlo vyděsit? Všecko, krom toho, kdybychom se spolu modlili. Ale znám jedno místo, jeden starý mlýn. Odlehlý a tichý. Přesně tak, ale lidé říkají, že tam straší. Duchové se neodváží rušit zaklínače. A ostatní se taky budou držet dál. Dobře, setkáme se tam zítra po setmění. Ty přines víno a já vezmu nějaké jídlo. Sakra. Krucinál. Si to neuložil. Pak. Tak nic no. Já asi kašlu na ty světla, prostě to s ní proběhnu co nejrychlejc. A moje ne, Vesna mi umřela.
takže teďka opakuji. Mám žízeň jako hrom. What? Proč tak jemně? Slečna vesmá nezvané hosty. On se tam objevil ghoul, ty vole. A slečna vesmá je teďka rozsekaná, ne? Ne, ona ještě žije. Krucinál, dobrý. Tam morduje, ty vole. Jo, já ti s ním pomůžu. Nemáš koule, co? Mně se tady rozbil quest, sakra. Jenže ty o ně brzo přijdeš. Můžeš mi? Musím se dostat domů. Samozřejmě. Višňovka s lihem. Tady někdy byly ostatky ještě toho lymfa z rudnosti, tak to jsou, to je z toho gula. Ok, tady tu dma teda dál. Jo. Když to proběhnu, tak se ty krávoviny neaktivujou. Když to vezmu takovou klikou. Sakra. Tak ne. Já jsem si skočit vychce, za chvilku jsem zpátky, pardon.
Tak na tom něco je, no. Tak, hej, tak vytáhneš to železo. Vidíš ji, mrchu? Zase je duha. Ach jo. Ale kartička prostě není zadarmo. Teďka doufám, že se jim tam nespolne ten gůl jako do ty jejich bandičky. Šikovní kluci. Měli bychom radši dávat pozor. Přesně. A zatím to vypadá dobře. Proč tak jemně? Ty jsi nějak divoká. Jen přes mou mrtvou. Už se nemůžu dočkat. Pomoc, zaklínači! Děj do hajzlu, tady nejsou žádný potvory. Na souboj se zaklínačem nemáš koule, co? Drž ho, děvko, já ti ukážu, jak vypadají pořádný koule. Jenže ty o ně brzo přijdeš. Toho bude těžko. Zezadu. Pěkně. Pomůžeš mi? Musím se dostat domů. Samozřejmě. Jak tam vzadu čeká ten gůl? Zmetek jeden. Ještě jsem ho netrignul. To jsou moudrá slova. Ale ona to jako schytá docela dobře teda. Sakra. Asi nemá regeneraci, co? Vy lidi, ty vole. Dáhni hodní, ty zmetku. Já jsem moc brzo kruci, no. No. Tentokrát nic, jo. Ty kapličky. Klidně zakra nás dá, lovče. Já sakra, to neprojde tu dno. Proč se no? Vidíš, ty vole, už má skoro půlku života jako za sebou. Už je skoro za zenitem.
Ne, ty krávo. To jsou ti pekelní psi. Ne, ne, to je něco úplně jiného. Ach jo. To jsou jenom lumíci. A pak do prdele. Tak. Tak. Kurva, hejbej se. No znamení, já mám akorát art. Tak já tady klikám jako idiot, budeš s ním bojovat, ne. Ty vole, si děláš prdel, ne? Ten souboják je občas nějaký takový jako trošku grimnutej. Tam stál, jenom se jako bránil, ale vůbec jako nezahájil útok. Ach jo. Můžem? Můžem. Jo, tady nic. Dobrý, tady ta první kaplička se dá obechcat teda. To je v pohodě. Ne, to je ta druhá vlastně. Nebo? A to je v pohodě. Pokračujeme správně. Nemá smysl se moc zdržovat. A ty vole. Zase. Já si právě nejsem úplně jistý. Já to udělám takhle. Ať mám quick save a ještě pevný save. A snad to teďka docukám, no, do toho města. Tam ještě bude muset nějak zařídit, aby to přežila. A dopadla další kaplička. To fakt to neobejdu ani teďka. Sakra. Nic, pojď. Jo, to jsou ti psy, pojď. No, ty vole. Mohla by to dát, ne? Teďka už to tam nějak doškubu asi. Snad. Jsme tu. Jak ti to oplatím? Uvidíme se ještě. Bydlím s babičkou. Nechtěla bych ji vyděsit. Co by jí mohlo vyděsit? Můžu ti ukázat kartičky, příteli. Ale znám jedno místo, jeden starý mlýn. Odlehlý a tichý. Přesně tak, ale lidé říkají, že tam straší.
Semka jsem se dostal i minule, ale potom jsem s ní dovykládal a přiběhli psi. Oni se žrali až potom, co jsem ten úkol splnil, víš? Jo, to bych musel počkat, no přesně, tak. Teďka tady jsou zmeci. Jsem splnil úkol a objevily se tady zdy. Prdá. Sakra. Jedna. Jenom jedna, jo, tentokrát. Zalez domů. Normálně ty vole zapadní domů a chrápat. Večerka. Ježišmarja. Se jako nejsem jistý, kámo, ta ženská má strašně sebevražený sklony. Ne, tady toho ne, radši tady toho. A kurva. Já se na to vyseru, to je práce, tohleto. Jak ses dožila takovýho věku, sakra? Zalez už spát. Na to jde teďka, jo? Tady je její dům, myslím. No tady je její dům, ona už jde k mlejnu. To si mi děláš prdel, ona je skoro mrtvá. Než tam dojde, taky něco sežere. Já ji teďka půjdu celou dobu jako za prdelí, ještě že mám... Já nemám ani žádný to pochcaný víno, myslím. Višňovka. Černý pivo. To hajzlu. To teďka nebude kartička. Já potřebuji víno. Žádný z těch dřeváků u sebe neměl víno, sakra. Koho musím zabít, abych dostal flašku vína? Tuhle hodinu. Tyba, fakt tam jde. Aspoň mešní víno, sakra. Maso mlejnek? A takhle. Je? To se změnilo na něčího psa? Haló? Pardon? Jsem vám asi sejmul psa? Velebnej pane. Cože? Tak to jsem myslím ještě nikdy nepotkal. To je cool. Tak. Jestli se zbudí, tak bude asi držkovat, ale... Já potřebuju víno. Ty vole, mešní víno. Sakra, co... No, to říkám krucinál. Kdo jiný by měl mít u sebe víno, než velebnej pán? Jo, i tleninost, jo. Si vezmu zpátky asi, nebo ne? Víno je. Teďka ještě. A do hajzlu. To je zase něčí pes, jo?
Nazdar, vy dvě, Jelita. Tak co dala to semka? Jak vám zmizla? To by bylo. Kde je ta Vesna? Asi fakt teda ještě jeden den. A nebo je tuhá, ale po cestě jsem jí mrtvou neviděl, což by mohl být alespoň jako lehký důvod k optimismu. Maybe. Jeskyně pod hradbami, ok, to je něco jiného. Já bych šel možná semka, tam někde bylo to ohniště a zkusil se vyspat do dalšího večera, že bych zameditoval. A rovnou bychom udělali tu kartičku, než to vypnem. Co ty na to, Gordy? Jestli teda Vesna neleží nikde beze snu. Ne, bohužel. Nebyla tam. Ona asi odešla někam mimo dohled a tam se respawnovala. Respektive disponovala a bude se zase se jako objeví na tom místě až podle času. Neboj, já se jenom skočím semka k ohništi, tam hodím rychlou meditaci a pak by byla aj ta Vesna, ta její kartička, ať máš aspoň 4. Tak. Ty vole. Tak ten už musí být vykostěnej rovnou. Ej. Sakra. Tady někde bylo ohniště. A to mi stačí zapálit a můžu si o něm hodit. Jo, tak kousek dál. Tam na tom břehu, myslím, no. A
Vesna ve snách. No doufám, že zatím jo. Kdyby spala někde bezesným spánkem, tak by to bylo horší. Tady někde bylo ohniště vždycky. Nebo o kousek dál. Vím, že tady někde právě blízko toho břehu je. Tak 10 lebek Bargesta už mám. Jo, na mapě jestli je. Aha, to je docela dobrý point. To by mohlo jako. To žlutý ohniště, no tak tady hnedka jedno je. Nikde. A tady je. Máš recht? Pán se vyzná. Tak, co tu máme? Nebo jí zblízka, OK. To se hodí. Zranění plus 25. Zranění plus 20. Tak to je plus 45 bodů zranění jen tak do silného útoku. Ten silný útok se hodí potom, až půjdeme na toho hajzlíka. Tak. A je to? A teďka to jenom docukat za Vesnou. Pak příště budeme teda oběhávat kapličky. Když on rychleji zběhá takhle. Tak vylezte, jeden nemálo. To nemá cenu se s váma zabývat vůbec. Tak. Od té kartičky? Nebo co myslíš? Ne, tamhle z toho konce nemůžu, myslím, se běhnout. To funguje jenom tam, jsou schody dolů, myslím. Alespoň předtím jsem šel z tamtoho. Vole, tak už dechni. No. Wellington, vítej. Tak co, jak se vede, hele? Ej. Co to je za podvod? Dobře, tak to má ne. Vidíš, jedno ohniště bylo hnedka tady. Pohoda, jen jsem nestihl ten Fortnite. Co stává, no. Tak jako... Někdy příště, až bude zase Alex jako u mámy, tak to klidně můžeme dát. Ono totiž jinak, on si tady pustí třeba YouTube nebo něco a ten router už to jako netáhne. Aha, Gordy, díky, moc krát děkuju za
suba pro Willingtona. Tady to nakonec vypadá tak, že každý, kdo navštíví tenhle kanál, tak bude jako subscriber, nebo... Konečně. Z toho hledu tady běhám ráz po zádu. Bohokraj. Přinesl jsi víno, jak jsem prosila? Jaký? Přinesl jsem 7 lahví. Jen tak jako na začátek, pak tady mám nějakou slivovici. Ah, díky. Už se nebojím. Tak co, ukážeš mi mlýn? Jistě. Obhlédneš si všedle libosti. Dá mi první. Ale možná bych neměla. Ještě si zašpiním novou sukni. Neboj. Zaklínač najde řešení i na tohle. Koukej, kam lezeš, Magore. Co je? Ve starým mlýně zase straší. Oh, měli bychom najít nějakého zaklínače nebo mága, aby to prošetřil. A ty nikdy nejsou na blízku, když je potřebuješ. Uvidíš, nestvůra, co je tu dneska, tu bude i zítra. Jasný, ale proč všechny ohrožovat? To není vůbec zlý, ne? Tak když už tady máme takový parkovej slintací fest, tak se koukneme i na ty ostatní. Kdo to byl tady? Lidé z Podhradí tady jsou. To je vesničanka. Tak. Zalívá nějaký cereálie nebo co mlíkem. A tady je Tris, tady ukazuje kočičku. Tak to máte i s kočičkou na dobrou noc. Tak jo. Já to teda pro dnešek ukládám. A zaklínače vlastně jedem hnedka zítra. Tak. Proč vyskočil teďka ten subscribe v LinkedIna? A nevyskočil to teda tady v activity feedu. Je to zvláštní. Tak, já každopádně teda děkuju. Co se to tady všechno semlelo? Takže chtěl bych poděkovat Gordovi a Josefovi. Ten posadil kartičky. Ne, rozhodně ne. Děkuju teda za subscriby pro Willingtona, Lorda Firexe a Minister Mloka. Všechny vás vítám teda tady v našem v Drakaru. Sedněte si na svoje lavice a pojedeme na nájezd. A kam na nájezd? Máte někdo nějaký návrhy? Kdo tady je? Edwards. Já tady mám Eda teda akorát. Sherilyn, tak tu neznám, hele. Tak jo. Tak můžeme to tam hodit. A Ranke, já to skopíruju a mesknu to tam. Tak jo, raid se chystá, já ještě jednou moc krát děkuju a všechny tady vítám a uvidíme si zítra od 7
do 10, kdy se bude hrát zase Zaklínač. Tak jo, dobrou noc, sladký sny, čau čau.